Dobrý den přeju, tak vypadá, že se pomaličku scházíme, že nám počet tady účastníků pomaličku roste, těch registrací ještě výrazně více, tak si myslím, že pár minutek to ještě bude přibývat. Já ještě než začnu s programem, tak jenom si ověřím, vidím Radka Šiteru, Radu Sikoru, kluci, vidíte mě, slyšíte mě, jo? Slyším a vidím. Dobrý den. Ano, dobrý den, taky slyším, vidím. Vám to sluší, kluci, dobrý? Budeme připraveni. Máme to nevyvážené, potřebujeme občas nějakou dámu mezi sebe pustit, mezi ty data a digitalizaci, ale to napravíme příště. Tak dejme tomu minutku a půl, ještě nám to tady přiskakuje, přibývá ještě dost tváří, kteří mi slíbili, že se připojí, ještě nevidím, ale už nám to leze nahoru. Tak. Tak ještě než se možná někteří další připojím, tak jenom maličko organizačně. My, jak jsme vlastně od minula nebo předminula maličko změnili ten formát, tak vězte, že 100% chceme nechat tu interaktivitu na co největší úrovni. To znamená, v momentě, i když jako nejste dneska tady speakerem, máme to rozdělené na panelisty a máme to rozdělené na attendees, jako účastníky, tak to neznamená, že se nemůžete zapojovat. A zapojovat se můžete 2-3 způsoby klidně. V průběhu té naší hodinky tak vlastně budeme mít k dispozici i jednoduché, rychlé anketky, které vlastně se týkají toho dnešního tématu, a to je přesně věc, kdy to každý pochopíte, on to vyskočí, na to kliknete a ono se to zaznamená, ale důležitější je v průběhu téhle debaty, tak budeme moc rádi za jakoukoliv otázku položenou v chatu. A kluky jsem upozorňoval, Radka s Erdou, že občas ty debaty jsou hodně přímé a hodně vřelá diskuze, ale určitě se nebráníme tomu, že pokud jako někdo bude chtít přímo třeba okomentovat live takhle některou z těch otázek, fenoménů, tak se nebojte, přihlaste se a můžeme vám dát slovo a pustit se do té debaty. A koukám, že už nás skoro 50, těch registrací ještě bylo o něco málo víc, ale určitě se pustíme do toho. Takže hezké úterní odpoledne za mě, za Jiřího Patáka, za celý tým EMI, který dneska organizuje tuto debatu na téma digitalizace hypoték. Moc rád tady přivítám člověka, jemuž jako už 7 let fandím, protože věřím, že data v real estateu ještě neřekli to největší slovo. Radku, zdravíme vás a rád, že jste se připojil dneska. Taky zdravím a moc díky za pozvání. Když už i lídři trhu digitalizace všeho možného jako Airbank dneska používají Valuo, jo, a Valuo je přesně ta firma, kterou jako Radek reprezentuje, tak to už vám asi říká, že to dělá Radek a jeho tým jako velmi dobře, takže to je ten důvod, proč jsem moc rád, že Radek mezi náma tady se objeví. A stejně tak Jarda Sikora, jehož znám už jako spoustu let a který samozřejmě reprezentuje vlastně dneska firmu, která sice začínala v oblasti primárně jako pojištění, srovnavačů, sjednavačů, core systému, ale poslední roky i patří mezi lídry toolů a digitálních B2B nástrojů v oblasti hypoték. Jardo, zdravím tě a můžeš klidně tady krátkou zdravici za sebe. Taky zdravím všechny a díky za pozvání. Super. Pro mě jsou hypotéky srdcovka. Jo? Já jsem, jako, když jsem tak trošku začínal jako chápat, o čem je finanční poradenství, začínal jsem u hypoték. A už v tom roce, jako já bych ani možná neměl jako kolik už je to let, jo? Ale já první svoje školení na hypotéky jsem měl přesně před 20 lety. No? A od té doby vlastně ze všech úst slýchávám to samé. Neboj se, Jirko, my digitalizujeme, zlepšuje se to, už to nebude ten papír, už to bude to srovnání, sjednání a tak dál. A jsme v roce 2026 v lednu, a já teda se proškolil poprvé v Raiffeisen Bank v lednu roku 2006. A řekl bych, že zrovna ta digitalizace, ty hypotéky poměrně jako
míjí. A já, když periodicky se potkáváme napříč trhem a já se vždycky ptám, a jak jste na tom v bankách a v brokerech a kdy už se dostaneme dál, tak všichni mě ujišťují, hele, už máme tohle, už máme elektronickou žádost, už time to yes v bankách je jako rychlejší, nebo Jirko, už ta míra toho elektronického třeba oceňování těch nemovitostí jde nahoru. No ale pak jako přijde ta realita a pak vlastně se podíváte, co se děje v zahraničí na těch vyspělejších, digitálně vyspělejších trzích a porovnáte to s tím Českem. Tak vlastně zjistíte, že my rozhodně mezi ty lídry té digitalizace nepatříme. A já jsem člověk, který se snaží velmi tlačit na AI, digitalizaci a podobně. A velmi mě trápí, že byť máme v Čechách velmi chytré lidi, velmi chytré mozky, rozhodně nejsou v ničem hloupější, ani pomalejší a intelektuálně, já nevím, slabší než v zahraničí, tak z nějakého důvodu to tempo a ta odvaha k těm změnám je výrazně menší. A já jsem si dovolil vlastně úplně na úvod, abych jako otevřel tu naši debatu, ukázat jednu jako case study, které jsme se věnovali v EMně jako poslední týdny a rozebírali jsme to do posledního šroubku. A to je vlastně pilot ze strany Revolutu, protože jsme chtěli zůstat přece jenom v Evropě, ať je to relevantnější vůči, jako i regulatorně vůči našemu trhu. A já teď jako v rychlosti rychle jenom ukážu pár slajdů. Tak doufám, že hezky jako vidíme, kdy Revolut, který jako pokud to z vás jako používáte, tak samozřejmě víte, že to primárně vzniklo už jako 10 let zpátky, jako tady na Forex a zajímavý způsob, jak ušetřit na platbách v zahraničí. Tak i vlastně Revolut, který dlouho nebyl ani bankou, pak získal vlastně licenci, tak dneska se pouští reálně do hypoték, do královského produktu mezi bankami. A pro vás, kteří znáte nějaký jako pár dat ohledně Revolutu, tak vězte, že u cílové skupiny do 30 let až 40% zákazníků s primárním jako, bankovním účtem bankuje právě u Revolutu. Jo, v Evropě, když vemete lidi mezi 18 a 30 lety, tak zhruba 40% z nich používá jako svůj primární produkt Revolut. Co to znamená? Že přesně tihleti lidé během několika jednotek let budou zákazníky i u dalších produktů, co Revolut přinese, který si to velmi dobře uvědomuje a proto začal pilotovat hypotéky následujícím způsobem. A jak vidíte, vybrali si asi neúplně náhodně tyhle ty 3 trhy, jak jako Litvu, tak Irsko, tak Francii. Možná ta Francie je maličko překvapivější, ale jako Revolut nejde do toho, že by zprostředkovával, ale jako banka samozřejmě půjčují, jsou to vlastně jejich jako vlastní produkty, vlastní hypotéky. Je logické, že tak, jak si uživatelé velmi dobře zvykli na prostředí právě mobilního bankovnictví Revolutu, tak logicky to bude jako integrováno přímo v té mobilní aplikaci. A asi nás nepřekvapí, že to, že na Revolutu nakoupíte end-to-end všechny možné jako jiné finanční produkty, tak ani toto nebude výjimka, že tam žádný papír a žádná tady offlineová větev vlastně nebude. A asi vás nepřekvapí, že když je to banka, tak primární zdroj informací o uživateli, o žadateli bude právě z toho účtu. Ale to, co je zajímavější, že tak, jak nebo z toho, co je veřejné, o tom, jakým způsobem vlastně skorujou uživatelé, tak je to jako výrazně se to odlišuje od toho úzusu, kdy že jo, většinou teda tady dokládáme v Čechách, že jo, 3 bankovní výpisy a potvrzení a tak dál. A nejenom, že Revolut se dívá na to, jaký příjem vám chodí na ten účet, ale samozřejmě jako hodně pracuje i s těmi softovými kritérii, a to je třeba frekvence plateb nebo regularita plateb, jo, jako pravidelnost vlastně vašich výdajů. Takže ten scoring model je velmi, velmi propracovaný z toho, co je dneska k dispozici. Že máme tady Radka Šiteru a Valu a ví, že i v Čechách banka, když se rozhodne
oceňovat jako online a digitálně, tak to LTVčko je nízké, typicky do 70, maximálně 80%, takže nás nepřekvapí, že to, co Revolut umí datově skórovat sám, tak skóruje především byty, standardní ve městech, nikoliv tady chatičky někde v Pyrenejích, ale už jsou schopni vycházet z lokálních cenových map, z historií prodejů v okolí, mají jako napárované velmi sofistikovaně místní data o reálných transakcích a asi nás jako nepřekvapí, že není to pouze jako statické oceňování, ale že používají velmi pokročilé jako AI algoritmy, spíš jako strojové učení na tom, aby dokázali predikovat, jak třeba do budoucna se ta daná nemovitost může vlastně chovat. Vlastně zásahu. Když jsem se na to díval jako člověk, který jako u hypoték začínal a z těch produktů typu pojistka, hypotéka, investice bych si ještě pořád troufl říct, že těm hypotékám rozumím jako z těchto kategorií nejvíc, tak mě až jako překvapuje, že vlastně Revolut nepřišel s ničím až tak jako přelomovým, ale spíše má jako odvahu používat věci, které vlastně už jsou nějakou dobu vlastně k dispozici. A to i v Čechách. V Čechách taky máme jednotnou identitu, kterou banky akceptují, Bank ID. Troufnu si říct, že i Česko z hlediska dat o real estateu, nemovitostech a i přístupu k datům o uživatelích má na takové úrovni, aby se z toho dalo při schvalování jako vycházet. Mně z toho teda pro mě vycházel jeden závěr, že když by české banky chtěly, tak už dávno, otázka, co je dávno, ale už rozhodně před jako lety mohli jít stejnou cestou, protože mají výrazně větší uživatelskou bázi, mají data prostě z reálných mají velkou zkušenost jako se svými risk modely, tak je pro mě velkou záhadou, proč už k tomu dávno nedošlo. Ale abych nebyl jako v tom úvodu příliš dlouhý, možná se zeptám jako Jardy. Jardo, když se na to podíváš a jako dlouho ten trh sleduješ, proč tam chybí ta odvaha, nebo kde ty vidíš, že ten český trh úplně nepatří mezi lídry toho, že bychom tady jako digitalizovali něco tak složitýho, jako je hypotéka? Jo, já jsem byl vypnutý. Tak v podstatě pro mě je to taky záhadou. Vlastně, jak jsi říkal na úvod, my jsme primárně začínali historicky vlastně v tom segmentu pojištění, kde ta historie taky byla vlastně někde pralesní, ale myslím si, že se to velmi rychle zlomilo a vlastně ty pojišťovny už dlouhou dobu jsou schopny udělat ten proces end-to-end úplně bez problémů. To znamená, já jsem to samý očekával, byť s nějakým zpožděním i u těch bank, byť chápu, že že ty bankovní procesy, legislativa, když myslím si, že se v dnešní době už na to spíš víc vymlouvají, takže je trošičku zbrzdila. Ale myslím si, že dneska, jak jsi to jako vlastně zmínil i z pohledu toho Revolutu, už u nás ani vlastně nic nebrání tomu, aby něco podobného udělali současné nebo české banky. Ale nevím, možná je to dostatek kuráže do toho, možná je to v některých případech i zastaralý bankovní systémy, možná v některých případech i z 90. let, který to neumožňují ten digitální proces tak rychle. Na druhou stranu věřím, že to zlomíme a že v následujících letech ta situace bude lepší než je dneska, protože dneska opravdu se nemůžeme vůbec bavit o digitálním procesu sjednávání hypoték. Stejný dotaz, Radku, na tebe. Jo? Ty přece jenom, že jsi v komunikaci jako s bankama jako dlouhá léta a čekal bych, že banky už jako dávno budou výrazně dál z hlediska jako zapojení dat a vůbec jako i před AIkem, výrazně dál v zapojení dat do celého toho procesu a tím pádem to bude celé rychlejší, přesnější a levnější. Jaký je tvůj názor na to?
Já nemůžu hodnotit celý ten proces té hypotéky. My se vyloženě zaobíráme tím odhadem ceny té nemovitosti, což je určitě jako jedna z částí toho. S těma bankama víc komunikuji zhruba posledních 5-6 let a celou tu dobu jakoby slýchám to, jak je tlak na to, aby se to digitalizovalo a co všechno jakoby se pro to bude dělat. Co je zajímavý, tak jsou samozřejmě výjimky, ale řeknu, jak je to jakoby obecně. Když mluvíme s menší bankou, tak je to většinou o tom, že nemají moc velký IT týmy a většinou to pro ně jakoby řeší někdo externě. A přijde mi, že se moc jakoby nechtějí pouštět do nových věcí. A když se bavíme s těma velkýma, tak ty se chtějí pouštět do těch jakoby velkých věcí. Jenomže jak je to velká banka, tak ty velké věci jsou ještě větší. A uvedu příklad, nebudu jmenovat banku, ale zhruba jak to jakoby vypadá, že my máme nějaký meeting, chceme řešit nějakou tu digitalizaci, ale teď na to nejsou kapacity, ale pravděpodobně se to bude řešit do roka. A za rok se sejdeme a bude se to řešit zase za rok, protože IT tým teďka řeší něco jiného. A pak se sejdeme za půl roku nebo za rok a řeší se, my jsme zjistili, že se musí udělat ještě spoustu dalších věcí, aby jsme tu digitalizaci mohli udělat. A vlastně takhle se to odkládá. A uvedu příklad, jsme s jednou bankou řešili nějakou jako větší integraci, kde využívají, nebavíme se jenom, ono to není jenom o tom odhadu, že se dá nějaký číslo. Tam se řeší různý analýzy rizik, ať už to jsou jaký to je povodňový zóně a všechno, jakoby, co tam může jakoby, ovlivňovat tu cenu, nejenom jakoby, to jedno číslo, ale i do budoucna tak. A takže jsem řešil propojování těch systémů, aby to bylo něco, co třeba ta banka měla zaplánovaný, že bude v nějaký čas, tak ono došlo téměř jakoby k ročnímu skluzu. Ale je to tím, že se bavíme právě o těch velkých bankách, kdy tam jako podle mě musí být jako spoustu schvalovacích procesů a i přijde mi, že zrovna tady to jako není ta úplná priorita, že oni jakoby tam mají spoustu jiných úkolů, díky čemu se tady to jakoby dost odkládá. Takže tam je odpověď na to, ta motivace tam určitě je tam dlouhodobá. Myslím si, že za poslední 2 roky minimálně u těch větších bank je vidět nějaký progres, ať už v tom, jak moc jakoby urgentně to řeší a jaký kapacity na to vyčlenili. A uvidíme. Oni takhle, upřímně nějaký odhady se už dělají online. Není to tak, že by vždycky tam musel ten člověk, nebo že všechny odhady by se dělaly od stolu, ale musel nad nima sedět člověk. A minimálně u těch větších bank se bavíme o nějakých nízkých desítkách procent, který už jakoby chodí nějakým automatickým valuačním modelem. Takže to je jenom ta odpověď. Jak říkám, nevím, proč ta hypotéka není celá digitální, protože část těch odhadů už digitální jsou. Pro mě je třeba záhada já, kdybych jako v bance seděl na desítkách tisíc historických reálných odhadů, ocenění, což je prostě jsou komplexní dokumenty, které jako z hlediska jako hodnoty dat je všechno to, co potřebuju, hlavně jako v době AI, tak vlastně jako ta míra, nevím, těch ze 60-70% nemovitostí, co vždycky jdou digitální, musí být velmi rychle 95 a 90, jenom jako to říkám jako takový datař samouk a dokážu si to představit. Proč třeba víc nevyužívat jako tu obrovskou databázi těch vlastních dat? Oni takhle, ty banky to dneska využívají. Je společnost, jmenuje se Lux Property Index a ta byla založena někdy, já nevím, možná těch 20 let zpátky, když jste Jirko byl na první zkoušce, nebo s prvním školení z pojišťovnictví, jak zhruba v tu dobu začínali. A to je společnost, která funguje na tom, že banky sdílejí ty reální odhady, které dělají ty odhadci. Jsou anonymizovaný, myslím, že tam vůbec jakoby nejde o fotky, jde vyloženě o ty parametry a kolik to vyšlo. A ten model právě funguje přesně tady na tom a většina těch bank v Česku právě tady ten model využívá pro to automatické oceňování. Problém je, že není úplně přesnej a to jsme i zjistili, když jakoby si testovali náš model v porovnání s ním, takže oni mu ne tolik důvěřou, ale úplně největší problém je, z jakých dat vychází. On vychází z těch reálných odhadů, který dělali ty odhadci. Ale my jsme řekli, že ty automatické valuační modely jsou přesný na byty ve velkých městech, protože tam to odhadnout máte většinou jakoby dostatek dat. Problém je, že ty banky, ty odhadce na tady to nepovolávají. Oni je povolávají na ty domy, na těch vesnicích, kde se to blbě odhaduje tím automatickým modelem. Takže ten model má čím dál tím míň dat v tom segmentu, který vy chcete automaticky odhadovat. Takže ty banky řeší, hele, a my budeme dělat teda víc automatických odhadů tady na ty byty.
ale tak jakýma datama tady ten model nakrmíme, který je založený na těch reálných datech od těch odhadců. Já využiju toho, že když jsem ráno postoval na linkáč, jakože bude tahleta debata, tak mi tam Honza Brejl z Partners banky napsal, že jako wait for it, jo, že určitě něco jako Revolut chystají. Tak Honzo, jestli nás vidíš, slyšíš a posloucháš, jediná otázka na tebe. Kdy budete mít něco tak cool, jako má Revolut pro Česko? Tak, jsem slyšet nebo vidět? Já teď nevím, jak to funguje. To je nějaká nová verze Zoomu. Hele, já nevidím tě, ale slyším tě. Jo, tak já nevím, jestli se nějak dá zapnout, aby si mě ukázal, ale nějak nevím, jak se to tady dělá. Tady žádná kamerka není. Jako ty, Nemusíš. Hele, tak já nejsem z Partners banky, ale z Partners, jo, samozřejmě. Ale ano, je to jako věc, na kterou se jako velmi intenzivně dívám, protože jako Partners banka je jako mobile only, žádný webový prohlížeč nemá a nebude mít, nebo žádný jako internetní bankovnictví. Tak vlastně teď se poměrně intenzivně zabýváme tím, jak dostat právě hypotéku do mobilu. A myslím si, že právě to, co si ukazoval, tak právě kombinace dat, ale ne o klientech jako takových, ale dat z dostupných zdrojů, ať je to oceňování nemovitostí, ať je to kredit bureau, katastr nemovitostí, tak se dneska ta hypotéka dá udělat jako velmi hezky, tak jako seamless pro toho klienta, aby nemusel ty informace někde doplňovat, skenovat, vypisovat, a takže na to se díváme, no. A teď možná, jako, jak jsem dával tady Radkovi Jardovi dotaz, jako proč ta inovace není jako rychlejší u těch legacy bank? Je to ta zátěž z té minulosti? Jsou to ty v podstatě předběhlé organizace, core systémy, které ti vlastně nedovolují inovovat rychleji? Ale určitě, jo, protože veškerý ty decision engine, které dneska pracují v bankách, tak jsou starý, letitý. Jo? A je to prostě, že ten decision engine očekává nějaký vstup. A ten vstup tam poskytuje člověk. Jo? Takže vlastně by musel úplně překopat i logiku, i flow toho obchodu a toho dealu. A samozřejmě já si pamatuju, že jedna velká banka z Kopečku dělala nový systém na hypotéky, stálo to tehdy 6 miliard, nebo kolik jsem slyšel. Tak je to prostě těžký, no, dostat to do toho. Takže jinak je to o tom, že musí mít někdo vlastně tu vizi, aby s tím přišel, aby úplně překopal ten proces. Druhá věc je, držím se pravidla, neopravuj, co není rozbitý, jo, protože těm bankám to funguje. Jo. Když se jako podíváte, tak jako není důvod to dělat. Jo. Prostě loni 400 miliard, to 500 miliard a běží to furt na tom podvozku toho Trabantu. Jo. Takže není tam ten důvod, když se podíváme i na banku, která prostě přišla s refinancem, tak taky to nedostane do aplikace, běží to na webu, jo, a dál se to jako nehejbe, jo, takže... Honzo, budu moc rád, když zůstaneš připojený, protože rád bych ti ještě minimálně třeba 1-2 otázky v průběhu tady naší diskuze dal, protože samozřejmě jako váš pohled na ten trh, tím, že jako máte jako inovační náturu a nejste zatížení to minulostí, může být jako velmi zajímavý. Já se vrátím, Jardo, k tobě. Jako provideri toolu ke srovnání, sjednání a tak dále, tak samozřejmě, že jste jako průkopníci toho, aby se banky integrovaly jako skrze vás, skrze integrátory právě na distributory, na jednotlivé prostě tady zprostředkovatele. A pořád, co se týká hypoték, tak pokud mě paměť neklame, tak je to výrazně více než 60-70% té produkce jde přes jako třetí strany. Jaké třeba tempo vidíš u bank, ochoty otevírat se, ať už z pohledu jako žádostí, z pohledu dát, z pohledu třeba statusu o klientovi žádosti a podobně. Vidíš tam jako posun, nebo je to stará známá písnička? Je to bohužel stará známá písnička. Dá se říct, že když to vezmu, dneska ten stav je takový, že je tady aktuálně jedna banka, která udělala nějakou online žádost, což ale pokrývá, dá se říct, i tak zhruba 1/3 toho celého procesu. To znamená, i přesto, že je to nějaký posun dopředu, tak je to pouze část toho, co bychom potřebovali nebo potřebovala ta distribuce. Samozřejmě jsou tady další náznaky
ale spíš bych očekával, že do toho půjdou všechny banky, budou v nějaký aspoň fázi procesu, ale jsou to spíš jednotlivé banky a ještě z toho procesu si vybírají pouze části. Takže za mě zatím velké zklamání a zatím tam nevidím ani ten progres toho, že by v nejbližších měsících nebo roku třeba se to nějak výrazně posunulo dopředu. Jsme tady nějaká skupinka profiků, jo, a můžu se občas zeptat jako napřímo na některé věci. Jo. Proč třeba projekty jako Hipponation, který vlastně šel správným směrem, který vlastně říká, pojďme udělat jako platformu a pojďte jako banky se do toho připojit, ať ten finančně poradenský sektor se nemusí každý zvlášť jako napojovat. A to byla přece nejlepší cesta i k tomu, jak udělat společnou žádost a společný vlastní flow a proces na to, aby to bylo rychlejší a digitálnější. Já vím, že třeba Honza tam byl zapojený v tomhletom projektu, nebo já nevím, jestli ten projekt ještě existuje, ale jako proč si třeba myslíte, že banky nešly naproti projektu, který vlastně říká, hele, tady máte nějaký single point, přes který se jako napojujte a tím pádem to může být všechno rychlejší, digitálnější. Tak teď nevím, koho jsem se, ale nechtěl jsem se pro korektnost ptát jako Honzi. Ale klidně, Jardo, jako viděl, jako je to politické, jako prostě banka si řekla, nepůjdeme se napojovat na něco, co jako není, jako nevlastníme, nebo... Jako, když to vezmu z pohledu našeho, primárně nějaké nezávislé společnosti, tak si nemyslím, že z pohledu banky nebo z pohledu toho druhu by to bylo optimální, protože mělo by to být když by to mělo být, tak by to mělo být něco naprosto nezávislého, nebo by to mělo být součástí těch bank, ale tohle bylo vlastně sdružení vybraných distributorů, což do určité míry potom evokuje k tomu, že si to využijou pro svoje potřeby a je otázka, jak by to dali a za jakých podmínek zbytku trhu. Takže já to do určitý míry chápu, proč ty banky do toho nešly a nemůžu říct, že jsem zklamán. No, jako, jestli jsem věřil nějakému vstupu, tak přesně, když se potkají jako přesně ty osobnosti kolem toho, ať už jako Libor Statek nebo Jirka Paty a jako další, tak jsem si říkal, jako co jiného už by mělo v těch bankách uspět, než jako tohleto konzorcium. Dobře. Můžu, Jirko? Ano, ale ono, ta myšlenka nebyla potom právě prodávat trhu, jo? Tam to bylo vlastně, my jsme se inspirovali Hypoportem v Německu. Tam je to krásný případ, jak to může fungovat, kdy prostě banky vystrčí API a nějaká platforma je dá dohromady a poskytne to zbytku trhu. A díky tomu, že bychom to uskupení tam bylo, vlastně mělo tu sílu, který mohlo garantovat těm bankám, že pokud to zainvestují, tak to flow přes ně pojede. I bez ohledu na to, jestli to podaří zrealizovat jako v trhu dál nebo ne. Stejně tak jsme nabízeli bankám i účast v tom konzorciu. To nebylo, že bychom řekli, hele, to je jenom pro nás. Ale vlastně za mě jsme narazili na ego a pak ochotu vlastně se otevřít. Jo? To je dost typický znak českého bankovního trhu. Jako open banking je tady prostě u nás prostý slovo a vlastně můžeme si říkat bank ID dobrý, jo? Ale podíváme se zpátky na bankomatovou síť, taky dvě skupiny, že jo, se proti sobě jako začaly hašteřit, taky to úplně nedopadlo jako dobře. Bank ID funguje a palbá telefonní číslo, tady jsem tady někde viděl dobrý, vůbec to úplně proletělo, že jo, to jako nefunguje, jo? To se jako nepovedlo. A nepovedlo se to proto, že to je právě jedno telefonní číslo právě u jedné banky. Takže ten, kdo je první, tak to telefonní číslo si usurpuje, že jo. Takže obec a PSD2, no tak to je úplný peklo. Jo, takže je to o tom, že ta otevřenost českého bankového systému je velmi jako vlastně nedospělá za mě. Když se vrátím, děkuju. Když se vrátím ještě úplně vlastně na začátek těm datům o tom objektu financování, jo? Když máme prostě máme nemovitost. A to znamená, jako Radku, je to o tom, že i to je oblast, kterou ta banka si třeba externě chce nakupovat jen tak jako se skřípěním zubů, protože ví, že máš třeba lepší produkt, než mají oni. Jo? A nebo je to něco, co je to tak, jak je normální, už jako v těch vyspělejších jako trzích bankách, že ta banka si klidně kupuje různé věci od třetích stran. Vnímáš taky, že ta banka si chce tohleto jako držet nutně u sebe, maximálně, jak to jsi říkal, že jo, v tom Lux něco, jo, já vím, že to je pan Lux, ale nikdy nevím, jak se to jmenuje. A jako,
Myslí to se službama jako Valuo vážně, nebo je to jenom o tom jako vysát to know-how a tak si to jako držet uvnitř? Já si nemyslím, že ty banky by chtěly si stavět všechno vlastního. Možná už jako z toho důvodu, že když jako mi něco mají stavět, tak vědějí, jak je to složitý a že ty jednotlivý oddělení prostě jako oni by hrozně rádi něco měli, ale teď vědějí prostě, jaký jsou ty IT kapacity té banky a jak všechno jakoby strašně dlouho trvá. Tak nemyslím si jako, že ten problém by byl v tom, musíme mít všechno svý. A samozřejmě jsou banky, které jsou mnohem líp umějí vyvíjet ty věci a uvádět je na trh. Jsou banky, kterým to trvá prostě 5x díl. To samozřejmě tam ty rozdíly jsou, ale je asi tak jako jedna banka, možná jako budou lidi vědět, která se jako ráda vyvíjí všechno svýho, ale to si myslím, že je spíš anomálie na tom trhu, než jako, že by to chtěli všichni tady to. Co se setkáváme s těma bankama, tak oni si uvědomou, že některé věci mají nějaký rizika. No, musím jako říct ještě, že když teďka, co jsme stoupili na Slovensko, tak ještě pořád tady ten trh k té digitalizovatelnosti si myslím, jako, že je docela dobrý oproti tomu, co je tam. Uvedu takový příklad. Kromě toho, že v Česku se dá dostat k datům z katastru docela v pohodě, na tom Slovensku to nejde, tak třeba v Česku funguje to, že nemusíte, nebo ta banka může financovat nemovitost, kterou neviděl fyzicky ten odhadce, nebo prostě nějaká nezávislá osoba. A tady to už funguje v Česku. Ty banky si uvědomou riziko, protože pořád tam je to, že když to nikdo neviděl jako nezávislá osoba, tak oni nemají jistotu to, jestli ten člověk vyfotil správný byt, nebo jestli ty fotky, které jim poslal, tak opravdu v tom stavu teďka ten byt je třeba. Bavím se naschvál o bytech, protože většinou takhle financují byty, ne domy. A na tom Slovensku tady to nejde. Tam vždycky musí jít nějaká nezávislá osoba pověřená tou bankou, která to prohlídne, že opravdu ta nemovitost takhle teďka vypadá, že stojí, že ten člověk tam něco nezamlčel. Ty banky teďka řešejí, byť to tady v Česku umožňují, tak bojí se toho rizika, takže přemýšlí nad tím, jak tady tam dát nějaký to ověření. Asi nechtějí tou cestou jako na Slovensku, že buď tam půjde odhadce, anebo klidně nějaký like, prostě dám příklad něco a la rohlík, prostě objednám si člověka, který tam přijde, zazvoní, udělá pár fotek a odejde a prostě půjde to té bance. A takhle to na Slovensku jako opravdu funguje. Já teď využiju toho, že mám doma manželku odhadkyni, jo, a zeptám se, je to normálně, samozřejmě setkává se čím dál častěji jako s tím, že když jde odhadovat vlastně nemovitost jako fyzicky mladším klientům, tak už jako v podstatě ve dveřích dostává dotazy typu Ježišmarja, jsme v roce 2026 a tohle to je standardní byt, stejně jako každý jiný. Je evidentní, že ta cílovka do těch 30 a kolem těch 30 už vlastně nerozumí, jako proč by dneska banka musela vůbec jako vidět generický byt. Takže si myslím, že ten tlak z hlediska těch zákazníků na to automatizované oceňování bude jenom větší. Jo, a oni ty banky si to uvědomí. Oni tady to chtějí řešit. Takhle, jsou dva důvody, proč tam jde ten fyzický odhadce. Jeden je to, že oni potřebují nakrmit ten model, který je založený na těch odhadech, tak nemůžou to na 100% jakoby tam to dělat online, že pak by neměli nic. Nicméně oni chtějí přecházet na jiný modely, který nebudou tady na tom závislí, ať už je to Valuo nebo něco jiného. A druhý ten důvod je to, že si pořád jako uvědomou to riziko toho, že když by řekli jenom tomu prodávajícímu nebo kupujícímu, dodej mi ty fotky nebo dodej mi metráž, protože problém je, že z těch veřejných zdrojů, jako je třeba katastr, tak není možný si ověřit, v jakém stavu je ta nemovitost. Kdy tam ten člověk třeba rekonstruoval koupelnu nebo kuchyň, nebo jakým je to teďka stavu. Nejsou tam přesně ty metry čtvereční dost často, takže některé banky, asi některý víc, některý míň, prostě jako pořád mají na to, že tam někdo jakoby musí jít to ověřit. Ale věřím, že do budoucna ten tlak bude na to, uvedu příklad, prostě, že ten člověk to vyfotí, ale ne svým foťákem, ale přiklikne na to přímo v té aplikaci a teď si zaznamená čas, zaznamená si GPS-ku, možná tam bude nějaká kontrola toho, jestli prostě to není nějak jako AI upravený, což jako bude samozřejmě horší, když by to bylo přes tu aplikaci a ne přes to, že dodáte fotky z nějaký externí aplikace, kterou jste si to vyplnili. Takže asi ten tlak na to je a slýcháme to od těch bank, takže určitě jako se snaží něco tady s tím dělat, ale jak jsem zmiňoval, podle mě tady primárně tady ty dva důvody
obava z podvodu a to, že potřebujeme mít aspoň nějaký odhady fyzicky, je to, proč tam ty odhadci pořád chodí. I na ten byt v Praze, který prostě jako sám o sobě ta cena jde odhadnout. Teď si trochu jako zaspekuluju, že jsi mě přivedl na otázku. Já jsem včera vedl debatu s jednou firmou, která systematicky rekrutuje do technologické oblasti, ITáky, developery, dataře a podobně, protože pořád takových lidí je málo. A mě strašně zarazila míra třeba fraudů, které už jenom v té HR recruitment oblasti se objevují, že reálně se vám přihlásí někde jako rádoby, třeba nevím, ze Španělska, z Německa nějaký jako developer, datař a reálně je to nějaká entita nebo identita, za kterou se schovává někdo tady z Číny nebo z Koreje a podobně, tak aby se vám dostalo do core systému a udělali vám nějakou škodu. Ale ten můj dotaz přesně jde tímhletím způsobem. Jako v době AI a jako jednoduchostí, jako fejkovat fotky, videa, lokace, GPS-kové a tak dále. Možná Honzo na tebe zase trošičku. Jak moc jako sofistikovaně si myslíš, že ty fraudy z hlediska jako toho, co se skutečně oceňuje, jak to vypadá a v jakém stavu to je, jak moc jako je to issue za vás? To byla asi na Radka spíš, ne? No, nebo jako... Ale já vidím problém v pojišťovnictví teda velký s tímhletím, jo? Ne tolik oceňování nemovitostí, protože kromě toho AI, tak máme Google Maps, které jsou dost jako už bych detailně, dá se tam něco málo zjistit, jo? Ale ano, je to issue, ale zase pak máme AI, který dokáže odhalit AI, ne? To snad jo, a pak to další AI zkontroluje a bude celkově bez nás. Tak možná Radku, váš jako, nebo tvůj jak kdyby odhad, jak vlastně dneska třeba tam, jak sofistikovaný by musel být fraud, aby dokázal jako nafejkovat prostě, když jako máte to ocenění a tak dále, jako jestli to je jako riziko, které to bude brzdit. No, takhle, tak jak to je teďka, když jako vemu to, že prostě člověk chce hypotéku a řekne dodejte fotky, tak jako tam podle mě si to upravit, anebo takhle, tam jako nemůže jít úplně problém v tom, že si to upravuju, prostě ta banka neví, jestli já jsem jí dodal fotky toho přesně tady toho bytu, jestli to jako není nějaký jiný, protože si ho nikdo v životě neviděl. Nešlo to přes žádnou inzerci, tak jasně je tady záběr, pohled z okna, tak jestli jako můžu se podívat na Street View, ale řešilo se tady u toho pojišťovnictví, že jsou jako Google Maps, OK, v pohodě, ale tam vidím zemnějšek. A mě zajímá ten vnitřek toho. A jako když řeším byt prostě v paneláku, tak to, že to jsou fotky přesně tady toho bytu, že tam dám nějakou, já nevím, novou kuchyň, koupelnu a tak nevím o bance, která by tady to jako řešila vlastní aplikací. Že by prostě přišel link do SMSky tomu člověku a řekl prostě tady klikni do naší webové aplikace, kde tady vyfoť to, a vlastně tady to funguje v pojišťovnictví, prostě vyfoť to auto ze předu, ze strany a ono to kontroluje, jestli ten člověk to opravdu jako vyfotil. A tady to jsou jako věci, které jdou relativně jednoduše udělat. My jsme se jakýka vyvíjeli vlastní AI pro to, aby poznal, co na té fotce je a v jakém stavu třeba ta nemovitost je. Takže technicky tady to půjde udělat. A víme, že ty banky tady to řeší, chtěli by něco takového, protože podle mě to je jakoby jeden z těch článků toho, aby ta hypotéka mohla být opravdu plně automatizovaná. Že ty data na tom vstupu, co financujeme, jsou věrohodný a my opravdu víme, na co přesně půjčujeme. Bavíme se tady jak o to myslí klient, že klienti jsou mladší, tak očekávají, že to bude end-to-end digital a nerozumí, co vůbec za profese odhadce, jako co to vlastně je. Ale možná, Jardo, ty jsi nejblíž poradcům, jo, kteří mají těžiště, jak jsem říkal, 70% plus, distribuce 300 miliard za rok. Když se obracejí na vás jako providera, jako nástrojů, jaký je nejčastější dotaz, kdy už budete mít tohle, nebo proč už dávno to nefunguje tímhletím způsobem? Co jsou takové ty nejtěžší dotazy, co dostáváš od nich? Tak určitě, ano, vlastně, když to vezmu, tak proč se tady bavíme o digitalizaci, jo? Ale pojďme si říct jako tu reálnou pravdu, jak to je. To znamená, když vezmu toho běžného obchodníka, který dneska chce udělat hypotéku pro klienta, tak nejdřív si musí udělat nějaký srovnání trhu. OK, jde do nějakého srovnávače. V tom srovnávači má nějaké sazby, zjistí nějakou základní bonitu a tak dále.
Nic, ani tyhle ty věci dneska nefungují na nějaký digitální bázi, to znamená, aby ty banky poskytly ty sazby, aby ty banky na základě vstupu dokázaly toho klienta rovnou říct, na jakou výši hypotéky dosáhne a podobně. Nicméně my se s tím nějak jakoby popasujeme, ale bohužel to není digitální dneska, nebo nejsou to online data. V okamžiku, když teda si vybere nějakou hypotéku nebo nějakou banku, kterou chce řešit, tak musí, až na výjimky, říkám, jedna výjimka tady je, konkrétně hypoteční banka, která to umožňuje, tak musí ty data vzít, přepíše je do systému banky a v tom procesu pokračuje v bance. Super, následně některé věci ani v té bance nejdou digitálně, musí PDF-ka poslat, skenuje nějaký dokumenty, zajišťuje s klientem nějaký dokumenty a tedy. No a výsledkem toho je teda, že nějakým způsobem se mu to podaří sjednat. Mezitím ten obchodník vlastně, nebo ty core systémy té distribuce vlastně o té hypotéce nic neví, protože ty procesy v tu chvíli jsou úplně odpojený. To znamená, pokud ten obchodník nejde přímo do systému banky nebo si někam nezavolá nějaký call centrum, tak vlastně neví, v jakém je to stavu. Rovná se ta distribuční firma, když je nad tím chce mít nějakou kontrolu, tak vlastně ona neví, kolik má hypoték vlastně rozpracovaných, v jakém jsou stavu, jestli ty obchodníci dělají správně svou práci a tedy. To znamená, je to opravdu takhle rozstřílený a není to jenom teda o tom procesu srovnání sjednání té hypotéky, ale nějaký další fázi toho, že jsem teda sjednal a potřebuji mít nějaký stav té hypotéky, i třeba kolik ten klient třeba dluží, jestli splácí a tak dále, což ten distributor vlastně obvykle neví nebo složitě se k tomu dostává. Takže zase jsme spíš u té neochoty, jo? Protože vím, že tohle je téma, které se řešilo už jako leta, že pokud, že já taková to stará písnička typu, pokud jako my jako banka chceš brát provizi, pokud jako někdo refinancuje pryč, tak mi dávej jako informace, jak se ten klient chová, abych měl vůbec šanci ho případně udržet, aby nerefinancoval někam jinam, jo? Takže pořád ta ochota sdílet informaci o tom životě toho produktu se nezlepšila, říkáš? Je v podstatě nulová. V tuto chvíli za mě není žádná banka, která by vlastně poskytovala informace o stavu v tom životě té hypotéky. Žádné. To znamená to, co dneska už funguje, byť ne ve 100%, ale v docela už rozumné míře, třeba v tom pojištění, kde jsou informace, já nevím, o zaplacenosti smluv, intervence a další stavy, tak v tom bankovním světě bohužel to není. Honza Bril tě ukazuje, okay. Já jsem říkal, já se bavím v obecné rovině. Já jsem v tom západu, jak se snažím zjistit, kde je teda problém, zapomněl na ty naše anketky. A první anketku, kterou si tady dneska dáme, ať jako si můžeme kalibrovat, co si myslíte vy jako profíci, o tom, kam to směřuje. Bavili jsme se tady o bariérách. Jo? Takže první dotaz, a teď magic moment by měla se objevit teď. A je to tady, skvělý. Nebudu vám to číst, jaká je podle vás největší bariéra. Můžete rovnou kliknout. Necháme to tady pár 10, možná 20 sekund vyset, ať je to rychlý. Jde to klikat jak z webu, tak určitě z aplikace v mobilu, kde u toho řídíte, tak na chvilku zastavte, klikněte. Tak, ještě necháme chviličku a můžeme klidně to nechme chviličku ještě vyset, ale pojďme se o tom bavit dál. To znamená, Jardo, když na to navážu, na to téma, řekl bys, že pořád jako ta banka jako žije v tom, že jako ráda by si co nejvíc těch věcí vlastně dělala sama, nikoho nikam moc jako nepouštěla a ideálně jako i kdyby se na víc těch věcí obešlo bez těch třetích stran, aby náhodou ty třetí strany neodlákávaly ty klienty vlastně pryč. Dá se to tak jako pořád popsat? Já myslím, že jsi to přesně vystihl. Na mě to takhle působí, že v podstatě ty banky ani nechtějí, aby ten proces vlastně vystrčili ven pro ty externí subjekty, ale v podstatě chtějí si jakoby vzít toho klienta k sobě na svůj portál a maximálně ho vytěžit nejenom o otázky té hypotéky, ale potom ho vlastně možná naučit chodit do toho bankovního systému a nějakým způsobem potom samozřejmě vytěžit ho i pro další produkty.
teď to vypadá, že ta anketka byla tak trochu jako stage, jak se říká, kromě toho, že jste zahlasovali skoro všichni, děkuju moc, tak přesně to odpovídá tomu, že i většina z vás, profíků, tady si myslí, že kdyby ten přístup nebyl konzervativní, tak už jsme dávno jako mnohem dál, jo, v celé té oblasti. A teď jako dám příklad trošku z jiné strany. Já se teď jako setkávám s tím, že banky v Čechách a nejenom v Čechách, jo, přes jeden projekt, ke kterému jsem mám blízko, tak řešíme třeba Polsko, Německo, Francie a podobně, tak je tam až jako občas panika v tom, že opravdu v té cílovce těch 30 let ty tradiční banky ne, že přicházejí o jednotky procent market share, ale o vysoké desítky procent jako market share. Protože tak, jak jako ta mladá cílovka adoptovala nástroje přesně na Forex, na investování, krypto a podobně, tak jim připadá nativní, že i potom ty důležitější finanční produkty, pro banku důležitější finanční produkty, řeší přesně neobanky a fintechy. A já se setkávám až jako s panikou toho, že najednou jako jsou tam nějací hráči typu přesně Revolut, kteří si odkrojí 30-40% toho trhu. A to ještě tak nějak všichni se instinktivně bojí, že tady jsou další hráči. Kdo neznáte třeba brazilskou Nubank, tak se na to pořádně podívejte, protože zatímco Revolut má, nevím, kolik je to poslední číslo, 50 milionů třeba zákazníků, tak Nubank má hrubě přes 130, 140 jako v Jižní Americe a do Evropy se chystá. A to je ještě jiný level penetrace přesně téhleté mladé cílovky, protože jenom tuším, že když jsem se díval na ty statistiky poslední, tak jenom v Brazílii u té cílovky do 25% má Nubank asi 65% jako penetraci. A do 25 let má 60% penetraci. A takže vlastně i jako ten Revolut nemusí být to největší nebezpečí. Takže když to jako otočím, tu otázku zpátky a expertně se zeptám, Radku, sleduješ třeba v zahraničí trendy, kdybys jako viděl, že s tím, co děláte ve Valu, už je někdo mnohem dál, někde jinde, protože co jsem pochopil, i Revolut používá nějakou třetí stranu na těch trzích a dobře ví, že je potřeba použít někoho, kdo má historická data. Já se přiznám, že nevím, koho používá Revolut. My samozřejmě sledujeme naší konkurence primárně tady v Evropě a co se týče toho valuačního modelu, tak tam není nikdo moc dál. Jsou služby, které jsou v několika zemích. Kasafari tuším, že je asi v 10 zemích. PriceHubble není jenom tady v Evropě, jsou i jinde. Ale když jsme si testovali to, co umějí tady v Česku a na Slovensku, tak to jako není nic světoborného. A ono u těch bank, takhle, my tady řešíme, jako, že oni to budou chtít používat ve chvíli, kdy to bude nějak jako přesný. A ono je důležité si jakoby uvědomit, jako, co je nějaká ta přesnost, protože ono, když jedna věc je ten byt v Praze, když tam pošlete 2-3 odhadce, tak vám ta cena vyjde ne vždycky stejná, ona vždycky vyjde plus minus. Ona ještě pak je samozřejmě rozdíl, jestli ten, kdo to odhaduje, ví, za kolik se to prodává, anebo opravdu jakoby má říct prostě, jakou to má hodnotu. A tam ty rozdíly budou. A teď je otázka, my si samozřejmě testujeme ten náš výpočet. V současné době u bytů ve velkých městech, u typických bytů máme průměrnou odchylku od toho, za kolik se to nakonec prodá do 10%. Ale ono je otázka, jako, co je ta správná hodnota. Protože to, že se něco za nějakou cenu prodalo, tak pořád to jako neznamená, že se to prodalo za nějakou jako řeknu obvyklou cenu, že v průměru ty lidi by to za to dali, protože něco se prodává za víc, protože prostě to někdo tak strašně chtěl a prostě zaplatil nějakou částku, kterou by nikdo jiný neakceptoval, a nebo naopak prostě někdo strašně na to pospíchal, dal tomu třeba nějakou blbou inzerci nebo něco a nechal se ukecat na to, aby to prodal po cenu. Takže to je jenom jako jedna věc, je důležitý si uvědomit, jako jaká je ta přesnost. A ta odpověď k tomu, když jako jsme koukali na to, co jsou, víme o jednom projektu třeba v Rakousku, který se specializuje čistě jenom na banky a dodává jim nějaké řešení. Zase mají to postavit na datech z katastru a tak dále, ale nenašli jsme v Evropě, že by tady byla nějaká jako globálnější firma, která dělá strašně dobře to oceňování a
je ve více zemích. Takže to možná i jako to, že ty banky nemají jakoby tu možnost, že by si řekli, hele, je tady prostě nějaký globální hráč, tak to pojďme brát od něj a je to oskoušený, že je to přesně a používají to ve více zemí. Konečně, když vezmeme, že tady spousta těch bank mají nějakou zahraniční matku, kdy se občas právě stává, že oni to třeba chtějí řešit centrálně, že třeba oni by tady rádi něco udělali, ale teď se jako čeká, jestli jim to schválí a tak. Není to jakoby vždycky tak, ale setkali jsme se i tady s těma případama, kdy jsme řekli, hele, je tady tohle a oni, to my ale musíme tamhle na schválení, tamhle do toho státu se jet zeptat, jestli můžeme nebo nemůžeme. Jak jsem tady pozoroval ještě dotazy v chatu a komentáře, tak se tam objevilo slovíčko pankáči a pankáč. Jo? A já kdybych si zahrál jako na tou pankáči, tak bych řekl, že v Evropě s ohledem na jak se chová jako real estate trh díky jako normám, díky jako energetickým požadavkům a díky inflaci a podobně, tak vlastně to může jít jenom nahoru ty ceny. Jo? Takže já kdybych si zahrál na pankáči, tak řeknu cokoliv, co je do 70% LTVčka, vlastně já nemusím vidět ani řešit, protože v Evropě jsme na tom tak real estate, to může jít jenom nahoru. Jo, ty nemovitosti. Ale to trošku jako zlehčuju. A teď se zeptám, jako proč asi Jardy, jo, proč chybí ta odvaha. Je to tím, že ty české banky jsou vlastněné, že jo, těmi zahraničními matkami a zatímco tady o Partners bance se rozhodne na chodově, což je jako jednoduchý, to se jde pár chytrých lidí a udělají decision, tak všichni ti ostatní se musí ptát někoho v zahraničí. To bude určitě jeden z důvodů. Další důvod, který už jsme tady zmiňovali, je vlastně nějaká zastaralost těch systémů a vlastně nutnost velkých nákladů do toho IT prostředí, protože prostě musí se vyrovnat s tím, co mají. Nedostatek IT kapacit, protože těch projektů mají většinou rozjeto víc, tak je to přesně o prioritách. A podle mě je zatím stále k tomu, nemají tu motivaci. Zatím není ta motivace. Podle mě jim možná malinko ujíždí vlak, protože opravdu ta mladá generace nebude chtít vlastně mít ty tradiční postupy, které do teďka se aplikovaly, ale prostě na pár kliků si to sami budou si to chtít sjednat přes mobil. A tam ten trend určitě je. A upřímně řečeno, i myslím, že všichni, kteří tady jsou, když by si dneska chtěli sjednat hypotéku, tak budou chtít postupovat tak stejně. Možná opravdu 60 plus, 70 plus, tak ty asi ne, protože samozřejmě tam ta připravenost na tyhle ty technologie není, ale myslím si, že i ta střední generace dneska by tímhletím směrem chtěla jít, ale ty možnosti tady nejsou. To znamená, jakmile se tady rozšíří řešení typu Revolut, ať s tím přijde první kdokoliv, tak prostě podle mě ten jako utrhne velký kus trhu. Já jsem si všiml, že mezi hosty je i můj velmi dobrý známý a takový spolubojovník za digitalizaci hypoték, byť z jiného trhu, a to je Tibor Zavadil. Tibor, kromě toho, že postavil startup, který se stal i Startup of the Year jako v centrální a východní jako Evropě, tak jako přesně bojuje jako integrátor, digitalizátor jako hypoték. Možná, Tibore, tvůj komentář k odvaze bank inovovat a přinášet jako nové věci. Co bys na to řekl? Nazdar, Jirko, díky za slovo. Musím potvrdit to, co říkal Jarda, že banky nejsou moc ochotný jako se inovovat. Já jsem narazil na důvod, že nechtějí hypotéky komoditizovat. To znamená to pojištění, když se napojili jako na pojišťovny přes API zprostředkovatele, tak vlastně najednou měl člověk srovnávač PZP a jenom si kliknul na nejnižší cenu. A banky nechtějí jít do online srovnávače, protože ta hypotéka je přeci jen něco speciálního. Není jich tak hodně jako těch povinných pojištění u aut. Takže banky si ty hypotéky chtějí nějak držet pro sebe a nechtějí to usnadnit tomu brokerovi a možná i ani ne klientovi, když už klient přijde do banky, tak už ho chtějí mít u sebe. A vlastně jsem se setkal s názorem u bank, že ať si ten broker
bankér vybere konkrétní banku, když si vybere nás, tak a jde do našeho portálu a to tam nakliká a pak už to nebude mít chuť naklikat do 5 dalších portálů, protože je s tím moc práce. Kdežto kdyby to on vyklikal v jednom systému a přes API si cinknul všechny banky a hned měl jako přehled o schválených hypotékách, tak by to měl strašně snadný a stlačilo by to ty úrokové sazby, tím pádem i marže na minimum, jakože je to u povinného pojištění. Takže to byl důvod, proč to banky nechtějí. My jsme tam narazili kosou na skálu a vlastně jsme zjistili, že jediný způsob, jak to digitalizovat, jít jako banka či vlastní cestou, takže teďka se pohráváme s myšlenkou jít do vlastní licence na prodej hypoték. A možná ty bude ještě klidně spousta lidí zvědavá, jak se tvůj projekt jmenuje a to že funguje primárně na slovenském trhu, to asi většina lidí ví, jak se ještě jmenuje tvůj projekt, ať si to všichni zapamatují pořádně. Jo, díky za možnost reklamy. Můj projekt se jmenuje Digfin, což je zkrátka digitální finance, nebo Digfin anglicky, no a jako máme ambici samozřejmě pomoci s tou digitalizací nejenom na Slovensku, kde máme centrálu, ale i v Evropě. A jako to, co dělá Revoluce, nám hodně líbí. Myslíme si, že je ještě dokonce i prostor nejenom dělat digitální hypotéku lokálně v jedné zemi, ale dělat ji i přeshraničně. Takže my jdeme do cross-border European mortgage. To je naše vize, kam směřujeme. Že určitě sledujte, co Tibor dělá, protože takových lidí, co tlačí už tolik let tady revoluce v hypotékách, moc určitě není, tak si jich važme. Moc krát děkuju, Tibore. Zase trošku provokativní otázka typu, co by se teda muselo stát zpátky na tom českém trhu, když vemu většina účastníků, že tady jsme z českého trhu. Co by se teda, jako je to úplně hopeless, je to stav, se kterým se musíme jako srovnat a za dalších jako 10 let tady budeme vést stejnou debatu a možná, tak budeme všichni trošku šedivější. A nebo se něco změní a než se někoho zeptám, tak bych poprosil o druhou anketku, která přesně jako se ptá na to, jak vidíte tu budoucnost. A to se týká jako fakt jako plně digitalizované hypotéky, v podstatě end-to-end, aby jsme se správně jako rozuměli a nikoliv refinancování, tak opět poprosím o rychlé hlasování. A Jarda si může rozmyslet odpověď i live, co si myslí, že by se muselo stát. Tak, jestli máme odhlasováno, tak klidně ještě to nechme chviličku vyset. A Jardo, jako je tam naděje, že se to zrychlí, nebo si budeme povídat za 10 let úplně stejně? Já doufám, že se to zrychlí. Nemyslím si, že to bude v horizontu 2-3 let, i když bych byl hrozně rád, ale myslím si, že to bude trošku díl trvat. Ale co si myslím, to přesně změní ta mladá generace. Mohlo by to změnit i třeba tlak na snižování nákladů, to znamená snižování provizí a tím pádem optimalizace celého toho flow a nákladů v bance, protože samozřejmě pokud mi to udělá nějaký automat někde na pozadí minimálně, já nevím, 80% těch standardních hypoték, tak samozřejmě ta nákladovost půjde výrazně níž, takže to můžou být ty hybatelé toho. Stejný dotaz na tebe, Radku. A mezi tím tady máme odpověď 3 až 5, více než 5. No, tak si rovnou bukneme termín za 5 let. V roce 2031 v lednu si tady udělám screenshot a uvidíme, jestli jsme se trefili. Radku, na tebe, jsi optimista? Já si myslím, že jo, protože jak jednáme s těma bankama, tak, nebo takhle, jsem v tomhle optimista, nemyslím, ale myslím si, že to jako bude, nedokážu teďka říct, jestli to bude za rok, nebo za 3, nebo za 5, ale vidíme, že ty banky to chtějí čím dál tím víc řešit. A teď, jak jsem zmínil na začátku, nevidím do toho celého procesu, ale minimálně do toho, že ta banka ví, co je to za nemovitost, jaká je ta hodnota, to, jaký se stanoví LTVčko, jestli pak chce něco podepsat, nebo jak to půjde na katastr. Tady to nehodnotím, ale tady ty procesy si myslím, že se budou zrychlovat, že
Určitě bude tlak, nebo vidíme ten tlak od těch velkých. Myslím si, že ty malí nebudou chtít zůstat pozadu, takže to budou muset řešit, i když teďka říkají, hele, my zatím na to nemáme kapacity, jak pak budou řešit, jestli prostě budou mít zákazníky nebo nebudou mít zákazníky. Kore ještě, když se tady bavíme o tom, že tady jsou nějaký ty dravci, ať už je to Revolut, ať už je to Partners Bank, nebo to může být někdo jiný, kdo přijde do toho českého trhu, tak ty to umocněj, aby ty tradiční banky a tady to začaly řešit. Já ještě, když tady jenom on to na to trošku navazuje, tady Honza Bril psal, že je i trošku jako brzda ČNB. My minimálně u těch odhadů vidíme, že není až taková brzda, že my samozřejmě s ČNB nějak komunikujeme, oni mají koupený valuo, aby si mohli testovat, jak vycházíme, z jakých dat a tak. Takže tam nesetkali jsme se u banky, že by řekli, my to nemůžeme použít, protože je regulátor. Spíš se setkáváme s tím, a to je případ těch, který mají nějakou zahraniční matku, že prostě my ve skupině to máme nastavený příklad, musí se vycházet pouze z realizovaných prodejů. Jenomže už jim nedochází to, že u realizovaných prodejů nemáte stav té nemovitosti, nemáte tam dost často podlouhou plochu, takže vy jako nemůžete z těch reálných prodejů dát nějaký smysluplný model, který by dobře vycházel. A to je i třeba příklad, jsme jakhle s jednou bankou řešili to, jestli bychom byli schopní pro ně postavit čistě model na základě transakčních cen. A prostě ono to nejde udělat přesně. Ono to jde nějakou jakoby kombinací, kdy kombinujete data z nabídky s těma datama z katastru, ale čistě takhle to nejde. Že spíš jakoby narážíme na to, že jsou brzda ty matky, než to, že by byla brzda samotná Česká národní banka. A možná v závěru té naší debaty, protože diskutujeme zhruba hodinu, nemáme to úplně striktně, že bychom se museli tady každou sekundu rozloučit, ale avizoval jsem hodinu, tak ať to trošku dodržíme. Máme připojených možná 2/3 lidí, co se na nás jako dívá, tak jsou hypotetiční specialisté, poradci. A my se tady bavíme o tom, že se to digitalizuje, zautomatizuje, přijdou tady noví hráči, Revolut a další. A jako spousta poradců se může ptát, jako nesměřuje to náhodou k tomu, že víc toho biznisu bude nutně bez nich, anebo jako ta nutnost toho klienta řešit tu hypotéku s fikem, a přece na to bydlení je velmi emoční záležitost, není to jenom digitální, tak to naopak může pomoct tomu poradci. Tím, že to bude digitálnější, udělá toho biznisu víc, jo, a tím, že bude mít velmi silný vztah, tak o ten biznis nepřijde a naopak ten biznis tím získá. Takže možná kolečko, Jardo, u tebe, když teda budeme optimističtější a budeme jako vidět, že to tempo digitalizace roste, pomůže to nebo to uškodí kvalitním poradcům teď, podtrhuju, hypotečním? Já si myslím, že kvalitním poradcům to neuškodí. Ono vlastně, oni tím dokážou možná, nebo myslím si, že tím obslouží výrazně víc klientů, to je první moment. Vlastně zbaví se té administrativní složky, která si myslím, že dneska v rámci toho procesu je poměrně značná část, to znamená, budou moct mít čas na více klientů, ale trošku se změní jejich práce. Myslím si, že to bude spíš o tom, že to bude spíš o nějaký psychologii práce s tím klientem, trošku ty emoce do toho zatáhnout a trošku být průvodcem, jak by to mělo být, ne tím administrátorem těch smluv, to znamená ne tou asistentkou, která něco přepisuje z bodu A do bodu B, a věřím, že ten proces se celý díky tomu výrazně jako zrychlí. Radku, stejný dotaz na tebe. Přece jenom jako, že hypotéka je něco jiného než tady pojištění, povinného ručení a cestovní pojištění a podobně. Je to poměrně komplexní produkt a stresový pro toho zákazníka, pokud necháme stranou refinancování. Věříš tam na lidský faktor, nebo si myslíš, že ty banky díky digitalizaci si seberou více toho market shareu k sobě? Já ne, že bych řešil svoji hypotéku, ale byl jsem u jedné hypotéky, která se nedávno řešila, a jako pomohl nám tam ten lidský faktor, jakože se vyřešilo nějaký věci, které prostě jsme nechtěli řešit. Ale osobně si myslím, že ty banky to budou řešit prostě víc. Jako takhle. Budou nějaký případy, kdy ten člověk tam radši bude chtít mít člověka, ať už to je, že to je případ, že je to komplikovaná hypotéka, anebo že ten člověk prostě to nechce řešit a radši to prostě jako bude mít, že to za ně jakoby někdo tu většinu vyřečí a bude s tím mít co nejméně starostí.
ale ve většině případů, a už tady bylo zmiňovaný, že ty mladí prostě jako to, že si odkliknou pár věcí a teď ještě jako, jestli ta banka jim řekne, hele, tak my ti dáme lepší úrokovou sazbu, když si to naklikáš přímo v naší aplikaci, protože vědí, že nebudou muset platit tu provizi, tak za mě jako to riziko tam je pro ty právě finanční poradce, když to bude víc digitalizovaný. Já dám velmi těžkou otázku Honzovi Brejlovi, jestli s náma ještě je, vidím, že jo, je tady. To, že partner z banka má samozřejmě koexistenci jako v rámci jako partner skupiny s finančními poradci, sám jsem klientem, poradce, partner se mnou komunikuje. Já vím, že to funguje jako hezky, že to není kanibalizační. Ale Honzo, co ta cílovka do těch 35 let? Bude mít vůbec jako ochotu akceptovat to, že je tam i poradenská síť, která k tomu jako patří, nebo budou prostě po vás chtít v partner z bance to řešit jako napřímo a vůbec mi nevolejte, neotravujte s žádným poradcem? Tvůj odhad. Jo, ale my to už vidíme dneska, protože dneska partner s banka má nějakých 30-40 tisíc klientů, kteří přišli bez poradce, vlastně přímo online nebo nějakým kanálem nebo nějakou spoluprací s třetí stranou, jinou než poradce Partners. A my vlastně těm klientům nabízíme nenásilně, že z toho poradce můžou vybrat. My tomu říkáme poradenský Tinder. Tam fotečky jsou tam a klient si může vybrat a vidíme, že jsou klienti, kteří jednak si to udělají sami a potom zároveň je spoustu klientů, kteří si k nám dalo spoustu peněz na spořák a vlastně jim tam leží úplně blbě ty peníze, nebo i na běžáku někdy. A volají call centrum a vlastně oni ocení, že jim nabídneme službu poradce a pak se s ním potkají. Jo, takže není to tak, že bychom cíleně všechny ty klienty sypali poradcům, protože proto by nepřišli. A tady to soužití může fungovat. Jo? A právě to funguje obráceně. Když si děláte digitální kanály, tak k tomu přistupujeme tak, že i když toho klienta sežene poradce původně, je vlastně on vlastníkem toho klienta, a pak ten klient si nakoupí něco sám, tak se banka nebo jakákoliv jiná naše společnost podílí s tím poradcem o tu vlastně odměnu. Jo? Není to v plné výši, ale furt tam nějaká jako odměna i pro toho poradce je, což mi jako dává smysl. Je to o tom, kdo vlastně drží ten vztah s tím klientem, protože aplikace ten vztah nedrží, drží to ten jako člověk, jo. Tak kudy jdeme. Jo, teď mě akorát samozřejmě napadá, že představa, že by banka přesně takhle se férově dělila s poradcem, který nepatří jako pod její křídla nebo neběhá v tom samém dresu, je asi jako samozřejmě naivní, byť by to bylo jako v nějakém míře jako logické. Jo. Já myslím si, že jako proč by banka nemohla respektovat to, že tím vlastníkem je někdo, kdo je jako samostatný zprostředkovatel, ale asi teď promlouvá spíš jako moje naivita v tomhle. Úplně poslední kolečko teda dotazů. Už jsme se toho trošičku dotkli. Jo, jsme tady zase omezená skupinka, můžeme si být jako adresnější. Když bych se vás zeptal, kdo spíš patří mezi ty odvážnější z těch institucí. Nemusíme jmenovat lidi, můžeme jmenovat instituce, byť já bych vysypal z rukávu klidně 10 lidí, kterým strašně fandím napříč bankama, kteří se snaží digitalizovat. Když bys měl, Jardo, jmenovat, a jak to říkal, nebo staronový předseda vlády, že jo, nestyďte se nebo nebojte se, říkejte jména, kdybys měl jako říct 1 až 2 odvážlivce mezi bankama, které bys chtěl takhle pochválit mezi tady 50 účastníky, kdo by to byl? Tak když to vezmu reálně, tak dneska z pohledu digitalizace pro ty třetí strany je nejdál hypoteční banka. Protože jako jediná má tu online žádost, byť, jak jsem zmiňoval, není to úplně v té plné šíři, jak bychom si to představovali, ale je nejdál. Takže díky tomuhle je to ona. Když bych ale měl říct, kde by to tak mohlo být, a vlastně i na tom českém trhu už to vlastně bylo, tak je to Moneta. To znamená, Moneta historicky vlastně celý ten proces měla. To, že se odvrátila od té distribuce někam pryč, je jiná věc a to s tím pro mě teďko tady nesouvisí, ale když jsme to brali z toho technologického pohledu, tak vlastně ta Moneta byla nejdál a vlastně ta ukázala i ostatním, že to jde už pár let zpátky. A stejný dotaz, Radku, na tebe, když bys měl říct
jako bez ohledu teď, jestli jsou tvojím klientem nebo ne, jo, kdo za tebe patří mezi tu špičku digitalizace, mezi bankama? Jo, já musím jako říkat, kdo je náš klientem z toho důvodu, že tam do toho vidím. Banka, která není naším klientem, tak já nevím, jako co oni tam digitalizovali. Okay. Jako když ještě třeba nejsem jejich klient, ani jako sám, jako fyzická osoba. A tady musím souhlasit s Jardou. Je to přesně tak. Já když vemu tak Moneta, my když Moneta přijde a řekne, chceme něco implementovat, tak se bavíme o tom, že oni to třeba za měsíc mají, nebo za 2. Prostě jako na všechno spěchají na nás, aby my jsme to jako rychle udělali, ale oni to fakt jako za měsíc, za 2 mají realizovaný. A to je jako asi jsou podle mě jakoby dobrý v té rychlosti adaptace. A jak byla zmíněná tady hypotečka, nebo pro nás jako ČSOB spíš klient, tak ty jsou nejdál v tom, co všechno jakoby od nás byli schopní integrovat a na co všechno jakoby to využívají, že opravdu nejenom ty odhady, ale všechny jakoby ty analýzy rizik a tak, že to je opravdu jako propojený do všech těch systémů v té bance a že se to dostane jak k člověku, který nějaký aplikaci si tam něco zjišťuje, nebo v bankovnictví, nebo ty lidi na těch pobočkách, nebo pak, že to je v tom prescoringu, takže to opravdu jako dokázali všechno integrovat. Ale tady ta věc jako trvala strašně dlouho. A podle mě jako, kdyby to řešila Moneta, tak to má rychlejc, ale neřešila to ještě takhle komplexně, jako to právě řešila ta ČSOB. Takže tady to jsou za mě jakoby hráči, kde vidíme, že implementaci těch našich služeb jako jsou nejrychlejší, anebo jsou nejdál, kam až to jakoby zvládli všude integrovat. A samozřejmě Honza Bril nemusí jmenovat partner z banku jako nejodvážnějšího, ale koho teď automaticky bereš, jako že bude seriózní protivník v digitalizaci v těch následujících 5 letech na českém trhu? No, jako obecně o hypotékách, to je taky složitější, no. V těch hypotékách, držme se hypoték. Hypoték, já se jako reálně myslím, že to bude spořka se Ščopkou. Jo, tam prostě je ta chuť, je tam nějaká jako i ta síla, hypotečka z podstaty své věci, z ČSOB, z podstaty, že chtějí držet lídra v inovacích a hypoteční banka, česká spořitelna prostě s Georgem prostě chce jít dál, to je jako bezesporu, takže je to na řadě, no. Super, moc krát děkuju. Zkusím takové lehce optimistický závěr. Já doufám, že těch témat o digitalizaci a nutnosti tady digitalizovat hypoték, že těch témat bude ubývat, protože té reálné digitalizace uvidíme víc a víc času teda strávíme tím, že na tom budeme makat a míň o tom budeme mluvit. Opravdu nerad bych teda v lednu 2031 si tohleto téma opakoval tady ve stejném složení a žehral, že už to dávno všechno mělo být. Takže s touhletou optimistickou notou se pustím do úplného závěru. Na prvním místě bych chtěl poděkovat zejména teda Jardovi Sýkorovi z Kreasoftu, Radkovi Šiterovi z Valua, ale moc krát děkuji i Honzovi Brejlovi z Partner za Borovi, za Digfin. Díky za ty příspěvky a díky za i ten optimismus, který je z vás vlastně vidět a doufám, že tak, jak tady všichni bojujeme za kvalitnější a lepší služby ve finančním poradenství, tak doufejme, že to samé se nám povede i v hypotékách. A úplně jako poslední závěr se dovolím pozvat na následující naše EMA Meet vlastně setkání, které bude o trendu, který se objevuje jako obecně v peněženkách jako zákazníků a všude po světě vznikají projekty, které se snaží přesvědčit klienty na takzvaný jako autopilot v osobních financích. Proto jsme to nazvali samořídící se peníze, kdy se objevují trendy, že i bude do budoucna možné, a v některých regionech mimo Evropskou unii už to i tak běží, že budu moct jako pomocí sofistikovaných AI agentů nechat jako běžet své finance na autopilota a ten agent se o ně bude víceméně starat vlastně sám. Takže příště bude méně konkrétní, více jako futuristické, zase s velmi kvalitním obsazením odborníků, kteří se tímhletím tématem zabývají. Takže ať už přes QR nebo přes e-maily a přes naše sociální sítě, když nás budete sledovat, tak určitě budeme rádi, když se připojíte.
Moc krát děkuji i všem účastníkům a držme teda hypotékám palce a na viděnou příště.